Já jsem myslel, že skočíš. Hej, tak natáčím všechny, ne? Natáčím všechny. První to má, potom mě, potom Andru. A teď mě natočíš pod vodou? Ne, ten foťák není vodotěsný. Já vím, ale jako, že ty budeš nemusíš. Tak ty budeš venku a já budu pod vodou. Tak šup. Vidíš ho? Tati, chci zatýt. Tome, hup si tam ještě jednou. Ahoj, tati. Skákejte, chlapi. Ahoj, tati. Ahoj, babi, já nejsem tě. Bla, bla. Kde je to víčka? To je víčka. A neutoku. Tome, doplav to sám, Ondro, pust ho, ať to doplave sám Tomášek. Tati, teď jak to se chci na tebe toutnout. Teď tam nejseš, musel bys jít dopředu, abys tam byl. Pojď dopředu, abys tam byl. Tati, já si učit tady dívat. Pod vodou. Tam je.